Pavle! Eli! Ta Kroměříž je úplně úžasná. Poslouchej, za prvé je tady arcibiskupský zámek, kde se točil normálně slavný film Amadeus od Miloše Formana. Wow, Pak je tady pak je tady zahrada. Dobré. Wow. Super. To znie dobré. To sa mi páči. Ano. Víš co? Dala bych si kafe. Hej. Tak vieš čo, podrž? Pozri. Co tu máme? Flat white. Wow. Nech sa páči. Pozor, páli. OK. Dobré, už. Brazilské zrno. Pálo mě samozřejmě pozval i na opravdovou kávu. Přímo na Velkém náměstí v Kroměříži. Náměstí je srdcem historického centra a patří mezi nejmalebnější městská náměstí v Česku. Kromě krásné barokní architektury a kavárenské atmosféry tu najdeš i bohatou historii a řadu symbolů spojených s městem a církví. Len kúsok od námestia stojí arcibiskupský zámok, baroková stavba zapísaná na zozname UNESCO. V minulosti slúžil ako letné sídlo olomouckých arcibiskupov a dodnes nesie v sebe umeleckú, duchovnú i historickú hodnotu. Pavle, pojď sem, to je on. Pojď sem, rychle. Tohle je nejdrahší obraz v České republice. Od Tiziana. V zámku je dnes několik expozic. K té nejzajímavější patří obrazárna, kde jsou vystavena díla světových malířů. Vznikla jako součást ambice biskupa Karla II. Vytvořit duchovní a umělecké centrum Moravy. Kromě vzácné knihovny je zde také sbírka barokní hudby. Asi 6 000 skladeb. To je krása. Koľko je tu asi tak knih? No, co jsem se tak dočetla, tak normálně na tom zámku je až 90 000 knih. Wow. Tak to je zbierka. To teda. Ale pozri, na ten strop, to je nádhera. Hen to ma zaujalo, to vyzerá ako pôdory z toho zámku. Jo, máš pravdu. Že? Aha, taky to vidím. Ty jo. Celý zámok je veľmi honosný a okúzľujúci. Za zámkom sa rozprestiera rozlahlá podzámecká záhrada plná romantickej atmosféry, kde dokonca voľne behajú zvieratá. Cítim sa tu veľmi dobre. Medzi svojimi. To je páv? To je páv. Ne, to byl ty. To som bol ja. Zahrada byla v 19. století upravena do anglického romantického stylu. Je společně se zámkem a květnou zahradou, která je nedaleko, také zapsaná na seznam UNESCO. Elča ma vzala aj k Baťovmu kanálu, aby sme si spolu zapádlovali na loďke. Tak dívej, Pavle, jsme tady. Baťův kanál. Ďakujem pekne, to si mi to nádherne predstavila. Tak čo? No, vezmeme tam tu loďku, tu motorovou a pojedem. Prečo motorovú nie? Sme mali pádlovať, nie? Ne, tady nebudeme pádlovat. Tak ja by som si ako zamakal. Mne sa nechce ako, že si sadnem a motorček za mnou, čo? Já chci. Fakt? Jako královna, no jasně, jen tak Ako sedět. kráľovna. Tak vieš čo? Co? Spravíme kompromis. Ty pôjdeš na loďke, ja zoberiem bicykel, ja pojem vedľa a kto bude skôr v ďalšej komore, čo povieš? Hej? OK. Hej? Palo! Tak jdeme, ne? 3, 2, 1, start! Kanál vybudovala firma Baťa pro převoz uhlí do svých továren v Otrokovicích. Je dlouhý 65 kilometrů a je kombinací přirozeného toku Moravy a uměle vybudovaného kanálu. Velmi rychle jsem pochopila, že tuto soutěž nemůžu prostě vyhrát. Ale mě to vůbec nevadí, protože si tu plavbu užívám. Palo vyhraje
bude spokojený. On je velmi soutěživý. Tak gratuluju, no, vidíš. Ďakujem pekne, víťaz je len jeden. Tak paráda. Ja, ale by som zase chladil, som rozpečený. A kam? Kam chceš jít? No kam? Niekam na Slovensko, na zelenú vodu, čo povieš? No jo, dobře. Tam je to fajn. Zelená voda je nedaleko Nového Mesta nad Váhom a pamätám si ju od čias, kedy sme tam ešte počas Gimpla chodili s kamošmi cez leto na bicykli. Skočím si šípku. Pálo, počkej, tady je ale málo. To byl akční den teda. Ale pekný. A zdraví. Ahoj, na tvoje Eli. A piňa koláda, co? Docela bych si teďka ale odpočnula, víš, někde oddychla, nějaký relax. Áno, poznám krásne miesto. Tak? Poznám. Kde? Na Morave. Na Moravu. Počkej, ale Pavle, Morava je přece můj kraj. Ja viem, ale poznám tam pekné miesto. Skalné. Fakt. Ne, tam sa zrelaxuješ. No, dobře no, tak jo, těším se. Dobre, tak pôjdeme.